Dalším pádem, ve kterém u některých podstatných jmen rodu mužského životného najdeme dva tvary, je první pád čísla množného. A právě na tento pád, respektive na ty dvojí tvary, se podíváme v tomto videu. Takže skloňování opět podstatných jmen rodu mužského. V prvním pádě, tentokrát první pád čísla množného. Zase existují dva tvary pro vzory pán, muž a soudce. A zase potřebujeme znát nějaká určitá pravidla, podle kterých se budeme řídit, který tvar, kterou koncovku využijeme. Ano, oni ty dva tvary mohou někteří lidi považovat za rovnocené, že si můžou v jakýkoliv situaci vybrat. Nicméně existuje celá řada pravidel a celá řada situací, kde je jedna varianta vhodnější než ta druhá. Když si napíšeme právě ty vzory už v tom prvním pádě čísla množného, takže mám podstatné jméno pán, mám páni nebo pánové. Ano, takže krátký tvar zakončený na koncovku i, dlouhý tvar zakončený na koncovku ove, pak mám muži a mužové. Tak, zase krátký tvar měkké i, dlouhý tvar ove, no a soudci. Soudci a soudcové. Tak a zase měkké i ove. Takže oproti třetímu a šestému páru čísla jednotného, které jsme měli v minulém videu, máme tady teoreticky pouze dvě koncovky. Krátký tvar končí vždycky na měkké i, dlouhý tvar končí vždycky na ove. U třetího a šestého páru čísla jednotného jsme měli dvě koncovky v krátkém tvaru, a to sice u pána u a u muže a soudce měkké i. Takže tady teoreticky máme pouze dvě varianty. A mezi těmito dvěma variantami my budeme volit. Těch pravidel, kterými bychom se tady měli řídit, je celá spousta. Existuje celý seznam, nebo celé seznamy, které je možno se naučit nazpamět, jednotlivých přípon, jednotlivých zakončení, které upřednostňují jednu z těch variant, buď to měkké i, krátký tvar, nebo ove, dlouhý tvar. My se je učit nebudeme nazpamět, nemá to moc smysl, já je taky neumím. Pokud to budete potřebovat, najdete to u nás na webu pod videem, případně určitě i někde jinde na internetu. My si teďka projdeme pouze ta nejzákladnější pravidla, která můžeme využít i v běžném životě během nějakého dopisování, nějakých e-mailů, nějakých životopisů a podobně, abychom nevypadali, že neumíme skloňovat. Nejdříve se podíváme na zakončení těch krátkých tvarů, tedy na zakončení na koncovku měkké krátké i. Tady máme takové jedno jediné pravidlo, které bychom si měli pamatovat, a to sice, že pokud máme podstatné jméno, které označuje názvy zvířat, nebo které označuje nějaké zvíře, že názvy zvířat budou vždycky zakončeny na měkké krátké i v tomto pádě. Nikdy nebudeme volit ten dlouhý tvar. Hnedka si ukážeme, proč. Můžeme mít třeba zvíře jelen nebo pes, já jich tady napíšu trošku víc, datel. Ano, jelen bez jelena, pán bez pána, pes bez psa, datel bez datla. Dobře, máme tady všechna slova teďka podle vzoru pán, tak dáme ještě nějaké, které je podle vzoru muž, takže jezevec bez jezevce, jako muž bez muže. A pokud bychom chtěli tedy doplnit koncovku první pád čísla množného, máme teoreticky dvě možnosti. Páni pánové, muži mužové. Jedná se o názvy zvířat, proto vždycky budu volit krátké i, ten krátký tvar. Proč jeleni, psi, datli, jezevci? To je pro nás přirozené, ale jelenové, psové, datlové a jezevcové, to zní tak trochu neohrabaně, ať už v té psané formě, kdy to vypadá tak celkem nevkusně, a i když si to řekneme, tak nám to nejde moc přes jazyk. Ty dlouhé tvary se jednoduše k názvům zvířat moc nehodí. A navíc, když budeme používat termín psové, tak to na jednu stranu i vypadá, že neumíme skloňovat a že nerozumíme českému jazyku. Přestože podle nějakého vzoru, podle kterého se dané podstatné jméno skloňuje, je to koncovka správná, tak zrovna názvy zvířat se budou vždycky uchylovat spíše k těm krátkým tvarům. Takže pozor, aby si o vás někdo někdy neřekl, že neumíte česky a neumíte skloňovat. Tak, názvy zvířat je asi ta nejdůležitější pravidlo, které je třeba si zapamatovat. Pak je to celá řada
Přípon a zakončení. Já si tipnu jejich určitě kolem 20, které jsou přípony a zakončení, která upřednostňují právě krátké tvary. Nebudeme si je tady vypisovat, jak říkám, já je sám neumím všechny nazpaměť. Můžu vám uvést nějaké příklady, třeba zakončení, nebo podstatné jména zakončená na ík nebo ák, tak budou vždycky preferovat ten krátký tvar. Ale já tady přidám 3 tečky, nebo měl bych jich tam přidat aspoň 10, protože těch přípon a zakončení je opravdu celá řada. A podívejte se k nám na web, pokud by vás to zajímalo, nebo pokud by to po vás někdo někdy chtěl. Takže třeba slovo zedník končí na ík, nebo třeba slovo silák, žebrák, cokoliv končí na ák. Když budu vybírat zedník bez zedníka, silák bez siláka, takže pán, páni, pánové, vždycky zvolím tu kratší verzi. Sice k změním na c, takže budou zedníci a siláci, ale nikdy ne zedníkové a silákové. Přijedou k nám zedníkové, zase zní tak trošku neohrabaně. Takže zakončení ík, ák, ale patří tam celá řada ant a podobně. Říkám, nebudeme si je tady vyjmenovávat všechny určitě. Nemá smysl se učit takové věci nazpaměť. Tak, teď přejdeme k těm dlouhým tvarům, tedy k slovům, která jsou v prvním pádě čísla množného zakončená na ove. Zase vyjmenujeme si pouze ta základní pravidla. A těmi nejzákladnějšími jsou tedy podstatná jména, která označují vlastní jména. A teď už myslím jednak příjmení, jednak i nějaká osobní jména, takže třeba Petr, Jan, Tomáš, ano, to jsou třeba osobní jména vlastní, takže když budu mít ve skupině nebo ve třídě dva Tomáše, dva Jany, dva Petry, tak budu vždycky volat, to, nebo volat první pád, takže budu říkat, že tam jsou dva Tomášové, jsou tam dva Janové, jsou tam dva Petrové, nikdy ne dva Petři, dva Jani, dva Tomáši. Není to vhodné, ta vlastní jména vždycky upřednostňují ten dlouhý tvar. A stejně tak třeba i některá, no všechna příjmení, ano, takže třeba Habsburg, Habsburkové, nikdy ne Habsburci, Přemysl, Přemyslové, ne Přemysly, nebo bratři Vrajtové, ano, vynálezci, nikdy ne bratři Vrajti, vždycky ten dlouhý tvar. U předsedy je to celkem jednoduché, u toho vzoru tam si vybírat nemůžeme, máme pouze jeden tvar, předsedové, ne předsedi, takže o předsedovi se vůbec nebavíme, ten vždycky upřednostňuje tenhle tvar, protože nemá na výběr, ale ostatní tři vzory vlastní jména, která se skloní podle ostatních tří vzorů, budou vždycky preferovat ové. Dále jsou to jednoslabičná podstatná jména, že podstatná jména, která mají pouze jednu slabiku, podstatná jména, tak. Takže třeba slovo syn nebo Dan, a teďka nemyslím Dan jako jméno, i když Danové by byly taky, nikdy ne Dani, ale Danové, takže Dan jako obyvatel Dánska, nebo třeba Ir, obyvatel Irska, král, Bůh a podobně. Vždycky slova, která mají jenom jednu slabiku, budeme psát v tom dlouhém tvaru. Takže synové, ne syni, to nám nezní moc hezky. Dobře, podstatné jméno Dán zrovna často se využívá Dáni, ale preferovanější je Dánové, Ir, tak tady je to jasně Irové, ne Iři, ani Iry, nic podobného. Irové, králi, taky se to moc nehodí, králové, bohové a podobně, ne bozy, bohové, vždycky ta jedno slabičná podstatná jména píšeme v tom dlouhém tvaru. Potom, nebo toto jsou taková dvě základní pravidla, potom se sem zase řadí celá řada přípon a nějakých zakončení, které buď to nutno se naučit, pokud to po vás někdo chce, nebo se zase podíváte do nějakých seznamů nebo do nějakých pravidel, třeba právě k nám na web. Uvedu zase nějaké příklady, jsou to nejčastěji podstatné jména končící na přípony nebo na zakončení, která jsou typická pro nějaké jiné jazyky, takže třeba lok, jako nějací vědci, ekologové nebo archeologové, nikdy ne ekolozi, archeolozi a podobně. Takže lok je taková cizí přípona, nebo třeba urk, takže chirurg,
budou chirurgové, nikdy ne chirurzy, chirurgy, vždycky budou chirurgové a dál. Ano, je jich tady zase fůra, takže nebudeme je vyjmenovat všechny, kouknete si pro zajímavost. Tak, existují však slova, která, když po vás budu chtít, utvořte první pád čísla množného, jako třeba učitel, tak můžete možná trošku tápat. Proč? Použijete tvar učiteli? Dva učiteli nebo dva učitelové? Ani jeden tvar vám úplně nesedí asi. A určitě jste všichni řekli dva učitele s koncovkou pouze e. Jak je to možné? No, ono existuje pár přípon nebo pár zakončení, u kterých používáme koncovku e, dlouhé e. Přestože u všech vzorů, učitel bez učitele, muž bez muže, muži mužové, není tam varianta muže, nic takového my nemáme. Ani u pána, ani u soudce a u předsedy už vůbec ne. Takže tady máme takovou drobnější výjimku a to sice zakončení, která si ukážeme za chvíli, kde se bude preferovat úplně nová koncovka, takže když jsem na začátku říkal, že máme pouze dvě varianty, tak jsem vám lhal, máme pouze teoreticky dvě varianty podle vzoru, ale v českém jazyce máme pro tento pád ještě třetí variantu a ta se objevuje zejména u zakončení na an, případně jak máme tady tel, ano, což jsou tedy třeba Slovan, Pražan, Brňan, tak mám ne Brňani, ani Brňanové, ale Brňané. Pražani, dobře, nějaká hovorová varianta by mohla být. Pražanové se určitě nezná a Pražané je ta nejlepší varianta. Nebo učitel, učiteli, učitelové taky ne, takže učitele. Ano, to jsou dvě taková zakončení, která jsou trošku takové menší chytáky, protože jednak Slovan bez Slovana, pán bez pána, takže pánové, páni, mám koncovku e a učitel bez učitele, muž bez muže, stejná situace. No a pak jsou další, případně tady si jich možná vypíšem trošku více, protože tady je to takové zajímavé, zakončení na ita, ista, esta a možná ještě nějaká další, zase nepamatuju si je všechny, nemá to pro nás moc smysl, takže já tady udělám čárku a tři tečky. A jde o to, že slova končící na ita, ista, esta, takže třeba komunista, nebo fotbalista, husita a podobně, jsou slova, která se skloňují podle vzoru předseda, takže fotbalista bez fotbalisty, jako předseda bez předsedy a všechny koncovky skutečně sedí se vzorem předseda, ale v tom pádě prvním množného čísla fotbalista, třeba, nebo komunista, fotbalista, nebudou předsedové, fotbalistové, ale budou fotbalisté. Husita, bez husity, jako předseda bez předsedy, nebude husitové, ale bude husité. Ano, takže tady je taková jedna výjimka u těchto zakončení, kde máme tedy podstatná jména skloňující se podle vzoru předseda a přestože předseda jsem říkal vždycky bude koncovka ove v tomto pádě, tak zde máme varianty. Varianty s koncovkou e. Existují ještě slova, nebo vlastně tato slova, která jsme si tady teďka napsali, krom teda učitele, ale třeba i ten Slovan, Pražan, fotbalista, husita, kde je spisovnější varianta skutečně koncovka e, ale někdy bývá zaměňována za měkké krátké i. Ano, takže přijeli všichni fotbalisté, spisovně, ale přijeli všichni fotbalisti, taky nám to nezní úplně nepříjemně, takže ta koncovka i je možná spíše brána jako hovorová, ale je to mnohem lepší, než kdybyste řekli fotbalistové, ano, podle vzoru předseda. Fotbalisté, fotbalisti, fotbalisté spisovnější, fotbalisti hovorovější, ale jsou to obě přijatelné varianty, více než koncovka ove, nebo třeba komunista. Máme komunisté, přijeli všichni komunisté, přijeli všichni komunisti, zase hovorová varianta, ale přijeli všichni komunistové, určitě ne. Co tu máme dále? Husita. Husité,
husiti, ale určitě ne husitové. Takže pozor, toto je ještě jeden takový menší chytáček. Ano, takže, jak říkám, těch pravidel je celá spousta, celá řada, můžete se na ně podívat, určitě to doporučuji alespoň jednou si to přečíst. Ono potom, když už ta slova používáte v běžné mluvě celkem často, tak už máte takový cit a víte, kterou variantu použít. Nicméně tato pravidla, která jsme si napsali teďka v tom, nebo řekli v tomto videu, tak jsou ta, která používáte celkem běžně a ta varianta tam skutečně pouze jenom jedna a když použijete tu opačnou, tak si o vás někdo může říct, že nerozumíte českému jazyku a můžete se dostat do nějakých třeba i problémů a podobně.